korálky. Ty jsi kalkulačka. Ty jsi něco, co je pod zemí. Genio, já jsem pro tebe úplně všechno, co bylo. Jak jsem to pochopil. Jsi pro mě úplně všechno, co je pro mě on. Jo, ptal jsi se, jestli když do něj vlezeš, tak se obarvíš. Do mě, když vlezeš, tak se opravdu výrazně obarvíš. Jenom jsem nevěděl, že se obarvíš tím, co máš v hlavě. Ty jsi mi dáš hovna. Jo. Jsi kanalizace? Septik? Župa? Mám víko? Máš víko? Výkoná župa? Kanalizace, odpad. Sítko v koupelně. Trubka. Stoupačka. Klesačka. Satě? Odpad. Odpadní roura. Izace bylo špatně. Taký blbec, co má na hlavě tác, vole, nevím. Představ si, že to je Víko. Víko, kanál! Tady se nechal sprcháč. Proč měl, vole, sprchovej kout, ty vole, tašku a deštník? Pojďme se vrátit k tomu 17. listopadu. To už je pryč. To už je pryč. Tam jsi byl. Jel jsem tam, no. S kámošima. Do tebe se vejde i 7 vězní. Ty se vejdeš do 7 vězní. Nebo nevím, jak to kurva bylo. Když tě pochčiju, skoro duješ. No to ne, ale nedělal bych to. Proč jako ha. No ne, tak protože to je prostě, je to prostě jako výrazný jako projev neúcty a opovržení. Neúcty? Ty jsi Bible, vole, nebo co? No to nejsem, ale... Jsi si železa. Ale naučím tě mluvit, jako když jako... Když chceš mluvit, tak tě naučím mluvit. Jsi ze železa. Nejsem, ale chtěl jsem být ze železa. Kdybych já byl ze železa, tak jako každý mluví jako kápne božskou rychlejc. Hlavně zahrad se do fronty, jako moc nevystrpuj čumák, rozumíš? Protože bych přes něj mohl dostat. Přesně tak. Tebe, jsi něco dřevěnýho? Ne, dřevěný nejsem. Plastový. Takový jsem, spíš jako no. Takový kaučuk. Kaučuk, no, super. Takže já se bojím něčeho z kaučuku, ty vole. No tak jako, jestli se nebojíš, nemusíš se bát samozřejmě, ale jako po záhy zjistíš, jako, že bylo bývalo dobrý být vůbec řetnější, že jo. Nechat si ty řetičky, že jo. Nebej krizi. No, Jsi taková náražka v nočním stolku, když dojdou baterky. Chceš obušek?